Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, ve kterém si dáme testovací jízdu na Angvatu C1. Klubišce s cenou pod 24 000 korun, která je zatraceně dobře vybavená. Pojďme na věc. Úplně na začátek je nutné připomenout, že tato koloběžka je z čínského e-shopu Banggood. Tím pádem berte to tak, že záruka tam sice je. Je to takové, že si musíte ale trošičku obhájit, ne? Že prostě přijete do Alzy, dáte něco rozbitý a oni vám hnedka k tomu dají nový kurz a k tomu poukaz na masáž s happy endem. Takhle to na Banggood úplně nefunguje. A zároveň počítejte s tím, že koloběžky z Číny jsou takové trošičku neboli dodělej doma. Ne třeba dodělej donu nebo něco takového, jo, ale dodělej doma. Tahle koloběžka za cenu pod 24 000 korun s kuponem, odkaz máte tohle pod videem s tím kuponem, je za mě osobně jako fakticky hodně zajímavý kup. Za prvé, vpředu to má naprosto odporná a chrastící světla, tak to jsme řekli první negativum, ne vážně, hele. Dvě 10-palcové pneumatiky, dva motory s nominálním výkonem přes 2,5 tisíce W, k tomu baterie s napětím 52 V a kapacitou 28 Ah. Tím pádem, pokud nepojedete plný kotel, tak zaručeně ujedete minimálně 50 km. Dále potom vysoká výškově stavitelná řídítka, příjemně široká, displej TF 100, které máme tak nějak všechny obvyklé informace, Eco Turbo Single Dual, k tomu všemu směrovky, které jsou za mě osobně překvapivě slušné a docela dobře vidět. Ani ta zadní není úplně špatná, ale úplně bych o tom mámě domů nevolal. Tak, silná přední světla, extrémně silný klaxon, to je strašný, a velmi komfortní odpružení. Já když jsem na téhle koloběžce sem jel, tak mě to odpružení hodně překvapilo. K té baterii mám ještě jednu věc. Je překvapivé, že nejen já čtu všechny vaše komentáře, ale i vlastně lidi z Banggoodu čtou komentáře pod videama, s videama s jejich produktama. A někdo tam psal, že se vlastně bojí baterky a psala mi slečna z Banggoodu, o které jsem si dřív myslel, že je chlapec, protože má nějaký jméno, že jo, špagety se sýrem, něco takového. A psala mi, že záruka na tu baterku u nich je rok, že se to bát nemusíte, a že ten dojezd 80 km, který deklarují, je si 75 km, konstantní rychlostí 25 km za hodinu, a že to jako fakt ujede. A prosila mě, abych vám to řekl, že ta záruka je prostě rok na tu koloběžku. No a myslím si, že my můžeme vyrazit. Tak. Ve chvíli, kdy vy si koupíte koloběžku z Číny, tak rozhodně nezapomeňte si utáhnout všechny šroubky. Tak, kontrolery, co chci říct, jsou tady sinusové a ten start té koloběžky je příjemně jemný. Ale tady ten komfort mě jako hodně překvapil. To pružení funguje vážně dobře. Krásně to vykrývá ty nerovnosti. Mám k tomu jenom jednu výtku a to je přesně ten přední rám s těma světlama, o kterém jsem mluvil. To je s prominutím naprosto kretensky vymyšlený. Tam je prostě trubka uchycená na jednom šroubu, když to pěkně brzdí, i ta elektrika hezky zabere. Tam je trubka uchycená na jednom šroubu, na té trubce jsou na bocích uchycená světla a k tomu všemu z té trubky nahoru vede plech, na kterém jsou blinkry. A vzhledem k tomu, že to je celý na tom jednom posraném šroubu, tak samozřejmě ve chvíli, kdy najedete na nerovnost, tak se to celý rozklepe. Kdybych tam dal kameru, tak by podle mě nestíhala snímkovací frekvence, jak byste sledovali, jak se to celé klepe. Já nevím, jestli teďko jako bude vidět trošičku ty blinkry, jak se tam klepou. To je prostě jako fakticky hrozný. Teďko tady schválně najedu na tady ten ošklivý povrch. A lítá to sem a tam. To je prostě celý špatně. Tohle řešení je úplně dementní. A pokud bych si tu koloběžku chtěl nechat, jakože asi bude na prodej po videu, tak bych to rozhodně nějakým způsobem vystužil nebo alespoň podepřel, aby se to tam sebou prostě tolik jako nehejbalo, ty blinkry. To je fakt jako kretenská věc. Světla jinak samotná vypadají opravdu velmi dobře. Někdo mi psal k koloběžce, že to vypadá jako ET a musím s ním souhlasit. Vypadá to vážně jako ET, případně jako Wall-E. Na rozdíl těchto dvou roztomilých tvorů, ale světla jsou ale prakticky za to dost k ničemu. Oni fungují jako dálkovky, které jsou velice úzké. Představte si dálkovky, které sice svítí kilometr daleko, ale vůbec ne do šířky. Takže vy si uvidíte, že kilometr před váma je les, ale to, že vám tam běhne srnka z boku, tak to prostě jednoduše neuvidíte. A to je na prd. A takhle bohužel fungují ty světla. Co výkon? To víš, že si zahrabeš. No jo. Co mě mimochodem hodně překvapilo, je pevnost té konstrukce. Čínské koloběžky tím, že já tomu říkám Merkur, protože to je složený z bambilionu dílů,
většinou nemají úplně moc pevnou konstrukci a sem tam se na tom jako dost často něco hýbe. To tady se úplně říct nedá, ta koloběžka je fakt jako moc hezky pevně vyrobená, až mě to samotného překvapilo. Nemám bohužel srovnání s třeba modelem Lanoté S18 Lite, což je vlastně konstrukčně bratříček nebo sestřička této koloběžky. Lanoté je v překladu, nebo Lanoté je v překladu žehlička, takže spíše sestřička, že jo, to bude. To srovnání nemám, ale ta koloběžka je vyrobená jako fakt moc, pěkně. Tak, tady zase budeme muset řešit tu naší situaci s mostem, ještě navíc v dopravní špičce, což je naprostá paráda, že jo. Takže tak, teď to vypadá, že mám docela jako volný okýnko, že nic nepojede. Tak. Pojďme si popovídat ještě o samotném těle té koloběžky. Co musím pochválit, jsou řídítka. Já je mám na prostředním stupni a už teď mám krásně vysoko. Ruce takřka do pravého úhlu. To je naprostá paráda a dokonalost. Jako fakticky super trupu. To je fakt jako strašně super. Ale nedovedu si představit dát si úplně až jako nahoru. To by bylo podle mě totálně jako zabijácký. Blinker, šup. Šup, vypnout a jedem. Hezky si zabrala holka. Zabrzíme. Dobrý brzdy. Jinak koloběžka, ale hodinky si myslí, že cvičím. Výborně, tak to zase spálíme nějaký kalorie. Víte, že mimochodem 250 kcal spálených je jedna velká dvanáctka? Myslete na to, až si příště zaplňte aktivitu na hodinka a můžete si dát večer pivko. Tak, jinak tato koloběžka ještě, abychom dořekli to tělo, tak je nutný říct, že patří mezi ty menší. Tím pádem není nějak extrémně dlouhá, i tak se mi na ní stojí docela příjemně a dovedl bych se asi klidně představit na nějakou delší trasu s tím jako v pohodě absolvovat. Jel jsem na podobně velkých koloběžkách už desítky kilometrů, klidně přes 50 a bylo to naprosto v pohodě. Nyní si pojďme říct něco k výkonu. 52 voltový systém, který má kontrolery s proudem 28 ampér, dvakrát. Ono to teda není plus 1 ampér, ono to je plus minus, ale ne na každém obrázku to minusko je vidět. Takže špičkový výkon by měl být něco kolem 2900 W. Tak to trošku odpálíme. 40, 50, 55, 58 a brzdíme. Koukám, že hodinky opět nestíhačka. Výkonově je ta koloběžka jako fakt příjemná. A jak už jsem vlastně říkal v tom rozbalovacím videu, tahle koloběžka podle mě není pro někoho, kdo chce jako maximálně silný stroj. Ale chce stroj, který prostě i chlapíka, co má třeba 120 kg, já nikdy neříkám slečnu, co má 120 kg, protože to je špatně. Sorry, to je prostě špatně, když má slečna 120 kg. To je špatně. Sice si můžeš jako uplácat píčo, kde chceš, ale to je prostě špatně, že jo. Dost blbých fórů a vulgární. Jo, takže ten výkon je moc příjemný, jo. Dumpling, ta koloběžka vystartuje. Super. Zároveň se dá i na to plný nastavení takhle krásně jemňonce ovládat, ty kontrolery jsou sinusový, jsou jemňoučký, dá se s tím krásně jezdit. Jo, je to úplně jemňonký, ale zároveň, když potřebuji přidat, tak prostě přidám a ta koloběžka vystřelí kupředu. Super trooper. Výkonově je ale potřeba si říct, že samozřejmě to není takovej úplně jako odebávač mozku, jako třeba do TTS D88, nebo Lanoté ES19, nebo Lanoté TI30 a podobně. To v žádném případě to jako nic takového není. Ta koloběžka a ten výkon je velice dostatečný, ale je o dost jemnější. Tak to fiknem. Krásně se vyškrabu. O malinku. Jo, a viděli jste to, jak je to úplně jemňonký? Jak jsem mohl hezky nahoru vyjet, aniž by se mi něco rozhrabalo. A teď zase příjemně zrychluju, mám trojku, dva motory, nemám zaplý eko. Zkusíme si schválně zapnout eko, kolik to pojede. Hele, na eko 26 za hodinu. Tak tady eko funguje. 26, 27, dobře, to se tomu dá asi prominout, ne? Že tam je jako 26, 27, vypnu eko. A koloběžka zabere a startujeme. 55, 61, 63. 66. Hele, na hodinkách jsem stihnul 54,5 za hodinu. Jo, je tam samozřejmě zpoždění, takže tahle koloběžka určitě s polovičním stavem baterky je schopná jet přes 55 km za hodinu. No to, jo, chápete mě, to je podle mě jako super, to jsem nečekal. Oni tyhle 52V mašiny jako mají uváděnou maximálku třeba 70, ale to je samozřejmě nesmysl, ta koloběžka jako nikdy v žádném případě jako nedá.
ale myslím si, že takhle přes těch 55 to je jako hodně, hodně příjemný. A tady se vyškrabím do toho kopce. Samozřejmě pokud na tady tu koloběžku naskočíte z nějaký šaumky nebo slabýho jednomotoru, tak z toho výkonu budete naprosto odvařený. Já tady krásně vyjíždím ten kopec. A furt se jich chtělo přidávat mrše. Tak si tady ještě vyjedeme nahoru. Trošku zahrabání sedím kolem, zahopsání. Hele, to je jako fakt dobrý. Já si musím přiznat, že když jsem několikrát koukal na Banggood a bylo tam ještě S18, tam byla tenkrát, že začal se prodávat E30, pak byla S19, tak jsem si říkal, proč bys někdo kupoval ES18 Lite, což je, jak jsem říkal, konstrukčně stejná koloběžka jako tohle. Mně to dává sakra smysl, ono to je lehoučký. Krásně je to ovladatelný, příjemně. Jo, krásně ty řídítka, prostě čupr, trupr, všechno. To je jako hrozně super ta koloběžka ve svým podstatě. A ne každý potřebuje kravinec za 35 tisíc, který jede prostě 80, jo, a má výkon jako běžná lokomotiva Českých drah. Ne každý to prostě potřebuje. Dává mi to jako fakticky velký smysl, tak si mi na tom jezdí příjemně. Výkonově teda žádný dělo, jo, v porovnání samozřejmě s silnějšíma mašinama. Na druhou stranu za 25 tisíc si myslím, nebo za 24, je to naprosto super. Pustíme toho pána v rapidu, aby nebyl nervózní. Čau. Ještě pána v Kyjev. Čau. A můžeme pokračovat dolů. Koloběžka má samozřejmě elektrickou brzdu. Jo, máš knopáčku, začne rekuperovat. Já se tady přepnu, abych viděl napětí. 53 tam bylo. Začne rekuperovat, skočilo to na 55. Takže rekuperace úplně krásně funguje. Teď na můj vkus je ta elektrická brzda trošku ostřejší, chtělo by to přenastavit. Co musím pochválit, je podvozek. Číňani překvapivě v některých případech ten podvozek i jako umí. V dost případů ten podvozek dělá strašný hovadina, nedá se to skoro použít, ale tady je ten podvozek jako fakt příjemný. Je to pohodlný, zvládne to vyfiltrovat nerovnosti, zároveň to není přehnaně jako plavný, nedělá to prostě nějaký jako nezbednosti, řekněme. Můžeme říkat slovo nezbednost na YouTube takhle veřejně? Potom, co jsme řekli uplácet píču, kde chceš, tak asi můžeme říkat slovo nezbednost. Tak hele, jedu 20 za hodinu a hodinky mi ukazují 15, 16, 17. Hele, 17,7, 17,8. On ten displej asi tolik nekecá. Tak, plný plyn jen do kopce. Testovací kopec, jdem to tady celý rozvohnit a zovohnit. 38, 41 a měrný bod byl 41. Po chvilce tam skočilo 42, ale nemáme jí sebemenší důvod mu uznávat 42, prostě 41. A to si myslím, že je jako fakt slušný, 41. 41 km za hodinu už je pomalinku, jako to teritorium těch silnějších 60V strojů a myslím si, že tohle bylo fakt jako pěkný. Zajímá mě jedna věc a to je velice jednoduchý. Na Banggoodu se dá totiž za až nepochopit, kam jedeš, můžeš chvilku vydržet, já tady točím video. Stůj, děkuju. Na Banggoodu se dá až nepochopitelně levně koupit i Yoyor Y60S, nebo jak se to sakra jmenuje. Což je, kterou jsem teda testoval a dá se reálně koupit za podobný peníze, myslím. Má to 60V systém a zajímá mě, jak tady jela rychle. Tak, Yoyor. Tak, tady mám 60V mašiny tabulku. Yoyor jel 39 km za hodinu. To má menší napětí, myslím, že papírově i menší výkon a jelo to rychlejc. A překvapivě ten displej nekecá o tolik, jak jsem si myslel. Jestliže jsem měl podle displeje nějakých 19-20, ukázalo mi to asi 18 za hodinu v tu chvíli. Jo, ono by to možná ukázalo ještě trošku díl, kdybych jel trošičku díl. Tak ten displej nekecá o tolik, takže 41 za hodinu je fakt slušný. Hele, tahle koloběžka určitě není dokonalá. Tyhle ty světla jsou naprosto strašná vysídačka. Tady to celý se takhle vyklá, jo, podívejte se, jak se s tím dá hejbat. A to jsem to utahoval prostě jak debil, když to utahujete, točíte s celou tou tyčí. Já bych to nejradši vzal, sundal a hodil někam do prdele. To bylo úplně nejlepší řešení tady těch světel. Jo, tohle prostě permanentně vibruje a hejbe se. Myslím si, že když proti vám pojede nějaký epileptik a vy rozblikáte blinker, tak se dostane epileptický záchvat regulérně, že bacha na to. Není to dokonalý, jo, blatníky stojí za prd, bude to špině tlumič, ale ta koloběžka má docela slušný gumy. Má velmi dobrý Deichland brzdy s nastavením toho týpáčky, má docela slušný osvětlení předu vzadu, má to blinkry, které jsou překvapivě i docela použitelný, když se podíváme. Já neříkám, že to je nějaký velký terno, ale myslím si, že jako docela v pohodě. Ty přední jsou na tom dost lépe. Jako proč ne? Samozřejmě, co tahle koloběžka má? Je pekelně krátká doba, kdy se vypne. Já mám pocit, že tam je snad asi minuta, protože to furt zapínám dneska.
za hrábrem. Tak, co tahle koloběžka samozřejmě má, je takovej ten stupidní čínský design, kdy je prostě vidět, že v té továrně mají krabice plný dílů a z těch dílů v podstatě úplně jako na random, bez jakéhokoliv pokusu o design, skládají koloběžky. Tak ta koloběžka prostě vypadá a s tím se musíme smířit. To je prostě čínský stroj a ty takhle zkrátka jednuše vypadají, že jo. Blinker, pán to viděl, no, pán podle brýlí nevidí vůbec nic, ale to je věc druhá. Blinker hezky, přibrzdím si do zatáčky. Navíc je dobrý, že to pružení žádným způsobem jako nebouchá a podobně. A když nad tím tak přemýšlím, tak když si odmyslím samozřejmě vpředu tu drnčící šílenost, tak ta koloběžka nedělá žádný pazvuky. Nikde nevrže a nic takového. Když si vezmu z poslední doby koloběžky typu Phantom, Laotku nebo Duo TTS, tak obě koloběžky nějakým drobným způsobem, řekněme, jako vrzaly. To tahle zkrátka jednoduše nedělá. A to je mi jako hodně, opravdu hodně sympatické. Takže tak, co vy na ně říkáte? Já když mi posílala Čenka, že mi ji pošla, jsem říkal, no dobrý, další Číňan, takový průměrný výkon, jako, no dobrý, tak toho testuju a pak to prostě někde nevím, někomu prodám a takhle. A že to fakt jako prodám, protože nevím, co bych dělal s 50 koloběžkama, ale za mě osobně je tenhle ten stroj jako fakticky hodně příjemný. A jsou to i takové drobnosti, jako že řídítka nejsou nesmyslně nízko a další věci. Tak co, čekám na vaše komenty, odkaz na ní máte dole pod videem. No a zase příště. Čau. We'll be right back.